Takže dobrý den, doufám, že se slyšíme. Mé jméno je Jaromír Látal a mám vlastně na starosti už delší dobu vývoj kompletně portálu a vlastně celé technologické oddělení a s kolegou Michalem Dvořákem bychom ukázali v podstatě portál občana, tak jak ho implementujeme zhruba už téměř 10 let. Od začátku jsme potřebovali udělat přihlášení do portálu občana, protože portál občana je v podstatě interaktivním systémem pro komunikaci mezi občanem a úřadem. A pro přihlášení jsme nechtěli stavět vlastní nějaký identitní systém, ale uvažovali jsme o nějakém silném prostředku pro autorizaci občanů, takže jsme zvolili na jednu stranu státem postavené datové schránky jako autorizační platformu, ale to příliš občanů nemělo, a na druhou stranu potom jsme zvolili moje ID, které, tak jak jste to už dneska viděli během celého dne, má v podstatě mnoho možností využití, ať už v komerční sféře nebo u dalších organizací. Nebudu tady zmiňovat další výhody moje ID, protože to jste všechno slyšeli, že má prostě spousty možností ověřování v rámci dvoufaktorové autentizace. Nicméně toto moje ID a přihlášení přes datové schránky se postupem času, když vznikla Národní identitní autorita neboli Národní bod, tak se přesunula jako jedna možností autorizace nebo prostě jakoby poskytovatel jedné identity autorizační do Národního identitního bodu, kde je možné využívat dále moje ID pro přihlášení jednak portálu občana ministerstva vnitra, jednak portálu občana, které implementujeme v rámci vlastně různých měst a obcí. Kolega by vám teďka ukázal v podstatě tento portál, který, jak jsem říkal, umožňuje interaktivní komunikaci mezi občanem a mezi obcemi, mezi úřady, tak, aby ten portál přinesl to, že občan si může svoje záležitosti, ať už jsou to životní situace nebo platby, prostě vyřídit z pohodlí domova, tak, aby minimalizoval svoje návštěvy na úřadě. A já bych teďka předal slovo kolegu Michalovi Dvořákovi, aby ukázal, když vlastně po přihlášení, co všechno má ten občan k dispozici na portálu občana města Pelhřimová. Budeme to ukazovat asi na testovací verzi, aby tam byly i jakoby data, která my bohužel v Pelhřimově nemáme žádná data, protože nejsme občani Pelhřimova, takže tam ukážeme testovací verzi. Takže já teď předávám slovo kolegovi. Dobrý den. Já jsem na testovací verzi portálu občana v Pelhřimově. Máme vytvořenou elektronickou identitu na osobu, která má nějakým způsobem data, jak ohledně poplatku, případně nějaké podání a další věci v jejich interních systémech, to znamená v městě Pelhřimově. Už online se napojujeme do daty agendy a probíhá ztotožnění toho občana, když se, dejme tomu, poprvé přihlašuje. Já jsem díky paní Unter Francové už několikrát přihlášený, protože to je naše testovací osoba, a automaticky jsem přesměrovaný na nástěnku portálu občana. Na ty nástěnce portálu občana nalezneme důležité informace. A to, jak já teda přeskočím ten začátek a půjdu níže, potom se k tomu vrátím. To znamená, to nejdůležitější asi každého občana zajímá to, jestli tam má nějaký poplatek a jestli je s prodlením v rámci zaplacení, nebo jestli má všechny závazky proti městu uhrazeny. To, že na nástěnce mu svítí dva poplatky, případně hromadný poplatek, protože samozřejmě paní Unter Francová je sdružený plátce za celou rodinu, to znamená, že vlastně může hromadný poplatek uhradit jednou platbou. A vidí, že dejme tomu uhradile jenom část těch poplatků a zbývá jí uhradit ještě za dceru a syna. To znamená, že ona má možnost si zobrazit detail toho poplatku a vidí, že ještě dluží 1400 korun, může převíst úhradu toho, že překopíruje identifikační údaje bankovního účtu, případně variabilního symbolu, a provede úhradu nějakým jiným způsobem. Může uhradit na platební bránu, to znamená, klikne na zaplatit, automaticky je přesměrovaná na platební bránu a potom následně v portálu občana bude zobrazeno, že provedla úhradu pomocí platební brány a že se čeká na zaúčtování, až ta vlastně platba doputuje do úřadu a oni provedou úhradu, tak potom v rámci informační služby ta paní Unter Francová bude informována, že ten poplatek uhradila.
Třetí možnost je ten, že provede úhradu pomocí QR kódu. To znamená, že se vezme tomu mobil a naskenuje QR kód a provede úhradu. Ale takhle není zpětně informovaná, že na tom hned po té úhradě, že provedla úhradu, ale až to projde tím kolečkem na úřadě za účtování, tak vlastně bude informovaná, že už nemá žádný nedoplatek. Když bych se zpátky vrátil na nástěnku, tak další částí toho portálu občana nebo toho, co tam jde využívat, je historie podání. To znamená, udělal jsem nějaké podání, ať jsem to poslal elektronicky na elektronickou podatelnu, nebo jsem to poslal přes datovou schránku, nebo jsem to vytisknul a donesl na podatelnu. My máme domluvení vlastně se spisovými službami, že jsme schopni provést totožení přihlášené osoby a zobrazit mu ty otevřené podání, nebo případně i ty, který má vyřešený podání. A jak toto podání je možné učinit, to znamená, je kliknu si na životní situace, najdu si tu konkrétní životní situaci. Jenom u těch životních situací bych chtěl doplnit, že vlastně tady ten strom životních situací, který ukazuju, je stejný jak pro anonymního občana, tak pro občana, který je přihlášen. To znamená, náš portál občana se snaží obsloužit nejen občany, který se přihlásí přes nějakou elektronickou identitu, ale i ty, kteří jsou anonymní, chtějí se podívat na nějaký popis a životní situace. To znamená, dejme tomu, když by ten občan chtěl vyřídit rybářský lístek, tak by si chtěl zjistit, co ho vlastně čeká v rámci toho, kdyby to chtěl vyřizovat. Má tady nějaký popis ty životní situace, k tomu má přiřazený nějaký formulář, případně k tomu může mít ještě nějaký přílohy, který on musí doložit v rámci toho elektronického formuláře, nebo se může podívat, kdo tu životní situaci má na starosti a případně ho kontaktovat telefonicky. Ještě potom tady máme pátou záložku, která je zase nastavená u jiných životní situace, to znamená objednání na úřad. Chci se objednat na tu konkrétní přepážku, protože už jsem si nastudoval všechny informace, to znamená klikám na tu záložku a jsem automaticky mi nabídnutý kalendář. To potom, dejme tomu, ukážu v další části. U této životní situace mám elektronický formulář. To znamená, když kliknu na elektronický formulář, ten formulář se mi otevírá v nové záložce a až se mi otevře, tak vlastně bude automaticky předvyplněn osobními údaji, protože víme, kdo je přihlášen. Tak už to bude. To předvyplnění, jestli to můžu doplnit, je v podstatě zajištěno právě přihlášením pomocí elektronické identity přes národní identitní bod, a to pomocí v tomto případě třeba pomocí té identity moje ID. Tak, jinak zde vidíte, že vlastně mám vytvořený formulář, mám ho předvyplněnýma osobníma informacema a mám možnost ten elektronický formulář odeslat. Můžu si ještě nechat zkontrolovat, jestli mám vyplněné všechny povinné hodnoty a můžu učinit podání pomocí datové schránky, kdy mě ten formulář ještě vyzve, abych jednou doplnil přihlašovací údaje, abych to opravdu stvrdil, že to jsem já. Případně můžu zaslat elektronickou podatelnu a formulář mě vyzve k doplnění elektronického podpisu nebo podpisu. Případně si můžu uložit a vytisknout ten formulář nebo jenom uložit k dopracování. To uložit, jako je možno kdykoliv vlastně otevřít formulář offline bez přihlášení do portálu občana a to podání učinit bez toho, až by se, dejme tomu, přihlašoval do portálu občana. Když jsem toto podání učinil a zaslal do spisové služby, tak po nějaké době, po nějakém refreshi, potom ty svoje podání uvidím v rozpracovaných podáních, to znamená odeslaná podání, kde já vlastně uvidím celý ten proces, nebo jak to podání dopadlo, jak se to řeší, ta moje životní situace, kterou potřebuji řešit. Když by si kliknul na detail ty životní situace, tak vlastně vidím název toho podání, vidím, v jakém je stavu, vidím, kdy jsem to podal, jaký je ID podání, případně číslo jednací, vidím odpovědného úředníka, kdo to vyřizuje, můžu se zpětně podívat na to podání, případně kdyby to podání mělo i nějaké přílohy, můžu se podívat i na ty přílohy, abych věděl, dejme tomu za měsíc, co jsem tam vlastně poslal, když bych si to podání neuložil k sobě nikam pro tu historii a následně můžu vidět i historii, kdy na tom podání co proběhlo, kdy se tam co editovalo nebo jak se to celý řeší. Já se teď zpátky vrátím na nástěnku, kde jsem vlastně přeskočil tu horní část. Ty horní části bylo vidět, že jsem si udělal nějaké hlídání, to znamená portál občana umožňuje
využívat hlídacího psa. To znamená, potřebuji si dát, dejme tomu, že mi končí technická, nebo zřídit cestovní pojištění a portál občana vám to bude hlídat, bude upozorňovat v rámci navržených termínů, kdy chci něco hlídat a bude vás samozřejmě i notifikovat. To notifikace probíhá přes to, že si aktivujete informační službu. V té informační službě řeknete, kdy chcete být informováni, jestli e-mailem, případně když bychom měli SMS bránu, tak SMS-kou, jestli to má být denně nebo nějakým časovým intervalu a jestli hned nebo v nějakém rozmezí. A pak dejme tomu portál občana vás neposílal notifikace o půlnoci, aby vás nezbudil, ale je tam možný, dejme tomu, zvolit, že chce být informován mezi 8 a 16 hodinou. Potom tady mám vlastně k dispozici informace o tom, nebo si můžu požádat o to, aby mě informoval o nějakých upozorněních, o tom, že mi tam přibyl nějaký nový stav u podání nebo něco tam někdo provedl, a nebo že mi přibyl nějaký poplatek na portálu občana, abych učinil to podání. Tak, vracím se zpátky na nástěnku a na ty nástěnce uvidím poslední část v rámci dema, co máme spuštěno v Pelhřimově, a tam bude informace o tom, že jsem si udělal objednání na úřad, že jsem se objednal na nějakou přepážku a vidíte, že jsem si udělal dvě objednání a vidím dokonce PIN. To znamená, nemusím si pamatovat ten PIN, který potom zadávám na ten konkrétní terminál, aby mě vyjel papírek s pořadovým číslem, ale mám to vlastně zaznamenáno v portálu občana. Případně přes ten portál občana můžu provést zrušení toho objednání. Jinak samozřejmě portál občana je možný napojit na další systémy, které máme v jiných městech, to znamená stavební úřad, a vidím informace, že jsem, dejme tomu, účastníkem řízení, nebo jsem si požádal v rámci stavebního úřadu o nějaké vyřízení, nebo můžeme napojit na odpadové hospodářství, to znamená provádím nějaký třídění, sběr bytového třídícího odpadu a potom, dejme tomu, město může bonifikovat toho občana v rámci nějakých částek nebo úlevy od nějakého poplatku. Dále v Říčanech jsme to právě teď napojili na participativní rozpočet a umožňujeme hlasování občanům, který mají trvalé bydliště v Říčanech, aby mohli hlasovat o projektech, které chtějí realizovat v rámci toho města. V současné době v podstatě připravujeme jakoby další projekt, který by mohl zase realizovat nějakou komunitní komunikaci občanů s vedením města, a zase bude to založeno vlastně na přihlašování pomocí nějaké bezpečné identity, v tomto případě přes národní identitní bod, a moje ID jako kromě toho, že jsou tam ještě další identity, jako bank ID a elektronická občanka, tak to moje ID tím, že je univerzální, že to je univerzální ověřená identita, v tomto případě použitá vlastně v tom nejvyšším stupni zabezpečení, tak je úplně optimální pro přihlašování do takovýchto systémů. Takže tohle jsou systémy, které vlastně připravujeme, no, které fungují ve veřejné správě, primárně v obcích a ve městech, a připravujeme i nové systémy, které dále budou využívat moje ID. Tak se na situaci teď všechno. Děkujeme za pozornost a případně předáváme slovo moderátorovi.